Tak já budu provádět orientační měření průběhu zesilovače JPA 100. Jsou to stavebnice koupené od z webu zosilňovače.sk. Jsou to dva zesilovače koncové pracující ve třídě AB. Signál povede ještě přes korekční zesilovač, který budu mít v podstatě nastavený na žádné zesílení ani žádný útlum. Vyplovou fyziologickou regulaci a měření bude probíhat pomocí generátoru funkcí, kam vždycky pustím frekvenci. Místo reproduktorů mám tady zátěž zhruba kolem 5 ohmů. Mám tady měření proudu na výstupu, měřím jenom levý kanál, měření napětí na výstupu, napájecí napětí za usměrňovačem. A osciloskop, který mi bude ukazovat průběh křivky. Začnu tím, že teď teda mám zesilovač zapnutý. Mám tady od firmy EZK Softstart, indikátor výstupního výkonu, korekční zesilovač EZK, napájecí zdroj EZK, samozřejmě mám tady 20 000 mikro na jednu větev, to znamená přes 40 000 mikro. Ty originál, co byly dole Koďany, ty mám ještě pod tím plošňákem. Takže zhruba nějakých 40-50 tisíc mikro komplet. Takže já začnu takhle postupně, zapnu si 20 Hz a sondy mám připojený na výstup, pravý levý kanál, občas se mi ta modrá od žlutý rozjede, protože tady ty potenciometry nejsou přesný. Tady mám výstupní indikátor, tady je vidět, že ledky na zdroji blikají, protože tam mám jenom 20 Hz. Napětí mi kleslo z 83 V na 74 a momentálně mám na výstupu 3,3 A při 16 V. Teď budu přidávat do té doby, dokavať se mi nebude ničit sinusoida. Takže já přidám. A teď už je vidět, že ty vrchní a spodní hrany jsou to, takže já uberu, tak aby ta sinusoida byla ještě pěkná. Podívám se, mám nějaký 4,3 A, 2,8 V, což je nějakých 89 W, což při tom zatížení 5 ohmovým zhruba odpovídá, že při 4 ohmech by to mohlo mít pořád ještě jakoby perfektní průběh při těch 100 udávaných 100 W. Jo, spirálky, ty topí teda fest. Tak, já to teď vypnu. Posuneme na 50 Hz. Pustíme a teď je vidět při 50 Hz. Musím ubrat potenciometrem. Zase do té chvíle, než se mi začnou ničit ty vršky. Takže opět. Zhruba 4,2. Zhruba 20 V, pořád se pohybujeme něco kolem 88 až 90 W. Tak vypnu. A dáme 100. Pak už pojedu po stovkách. Takže zase 4,3 a 20,5 V, to znamená kolem 90 W. Dáme 500. Teď už slyším z těch odporových drátů. Nastavíme si
musím trošku pohnout balancem, protože teď tady už je vidět, že ten potenciometr není úplně přesný. Mám tady 2,9 ampéry a teď teda pojedu do toho, dokud budu mít ještě dobrý sinus. Takže tady dokonce už je to lepší na 500 Hz. Mám 4,5 ampéry a 22 V. Což je... ...99 W. To znamená, teď už tady dosahuju téměř 100 W. Při frekvenci 500 Hz. A sinusoida zatím jako parádní. Jo, tam je to prostě... ...je to luxusní. A teď jsem teda na 100 W. Indikátor... svítí poslední ledka, když začnu ubírat, tak jak to EZK píše, teď se jenom vypne měřák, tak jak EZK píše, prostě poslední ledka je 100 W. Při 500 Hz to tomu přesně tak odpovídá. Tak, vypnu. No, chladiče už jsou pěkně horký. Teď přejedu na takový ten oblíbenou frekvenci, při tý se všechno měří. Máme 1 kHz. Pustíme. No, ty odporové dráty už zase 4,5 a 22 V. 4,4, pořád ještě dobrý sinus. Teď dobrý sinus. 4,2 a 22. Takže 4,2 krát 22 jsme na nějakých 93, 92 W. Až se mi vypne měřák, to musíme. Jo, ubytek je nějakých skoro 10 V, nebo přes 10 V. Když vlastně vypnu zvuk, tak jsem na nějakých 83 V, to znamená nějakých 11, klidně 12 V ubytek. Tak, teď pojedeme trošku vysoko. My jsme se tady zdržovali nějakýma frekvencema, já už jsem si to prověřoval. Chová se to zhruba v celém rozsahu stejně. Dáme si tam 10 kHz. A to mám nastavený, že mi to krokuje po 10, takže to chviličku trvá. To je doba. Dobře. Tak, 10 kHz. Pustíme. Tak, nastavíme. A jedem. Zase. A to už je nějaká rezonance tady těch sporových drátů, jo. Už to strašný zvuk, jo. Takhle. Jo, to se mi zase vypl jiný měřák, jo. To jsou ty. Takže 4,2, 20 V. To máme. 84 W při 5 ohmech, sinus 10 kHz na osciloskopu, přesně 10 kHz, trošku to tam blká, ale na to, že to je výstup, který teče přes všechny tyhle ty korekčáky, samozřejmě tam nejsou žádný TL72, jo. Jsou tady vyměněny elektrolyty ze svitkáče, je tady trošičku jiný kapacity u těch korekcí. Jo. Indikátor zase poslední letka. Jo. Při vlastně ještě pěkným sinusu, to znamená, jakmile mi začne blikat poslední letka, zesilovač pořád má výborný parametry. Při té zátěži 5 ohmech, to znamená, při 8 ohmech bych klidně mohl jít ještě za tu letku. Tak, uděláme poslední. Nebo ne, ještě uděláme 16.
Tak, to mi vyplo video. Tak. Máme asi 16 kHz. Pustíme. No, to jsou strašné zvuky. Tady máme 4,5. Teď se mi zase vypne tenhle měřák. Musíme dát na APčko. Zase 20 V, 46, nebo 19, 18 V, 40,7. Zase se pohybujeme někde kolem těch 90 W, přitom při té zátěži 5 ohmech. Napětí nám klesá pořád stejně, na 73. Sinusoida v pohodě, když přidám, začne se ničit, tak uberu, jo. A jsme tady dokonce 5 A a 18,8 V při 16 kHz frekvence na osciloskopu, na výstupu 16 kHz. Prováděl jsem to ještě na 20 kHz, chovalo se to úplně stejně, zesilovač je stabilní. Provedu test ještě na tady teplotní čidla. To jsou bimetalový rozpínače, který rozepnou přívod napětí do modulu pro ochranu. To znamená, odpojím modul ochrany, odpojí mi to, ty relátka mi odpojí reproduktory, v podstatě tu výstupní zátěž. Jo, tím zase, dokud to neschladne, tak jak jsou ty čidla, tuším, že někde potom někde kolem 50-60 stupňů se zase sepnou. To už natáčet nebudu. Mám tady 300 V toroid, 2x 40 W na výstupu, myslím, že to je značka Indel. Pak je tady ten stroj EZK, indikátor vybuzení, předělaný korekčák EZKčko. Mám tam problém s potenciometrama, s těma tandemama. Použil jsem tady potom jakoby jiný tandemy pro ty výšky a hloubky. To jsem si na TMčku objednal prostě 10 pek a měřákem jsem si vybral tak, aby v tom tandemu ty hodnoty byly co nejpřesnější proti sobě kanály. Jo, ty zesilovače od zesilňovače SK je PA100. Přišly parádní pocinované plošňáky, všechno, žádný problém s oživením. Nastavil jsem trimerem prostě klidový proud a zesilovače makaj. A jako ještě ukážu zadní panel, klasicky Cinche XLR, mám tady výstupy na šroubovací konektory plus 3,5 jacky, pak tady mám 230 V zásuvku a je to taková ta, myslím, že s filtrem EMI, je tam nějaká tlumivka, koděny. No a pak tady mám odčíněná takový MP3 modul, který já používám vlastně jako Bluetooth nebo na USBčko. Takže si tady přepneme vstup. Tak do toho jede muzika, kterou neslyšíme, protože tam nejsou vibráky připojený. To je tak všechno. Celkově bych ten zesilovač hodnotil jako výborně. No, je to tak, jak firma EZK, tak zosilňovače SK, tak jak udávají, tak se to chová, má to ty parametry, který to, akorát teda ten korekční zesilovač od EZK, ten je teda jako značně předělaný, jsou tam všechny operační zesilovače, ty TL-ka jsem dal pryč. Tady jsou vlastně místo elektrolitů použitý svitky, pak je tady vyměněný ještě kondenzátory, myslím, že tam dává nějakých 10 piko. Zemění mám tady před zdrojem, tady je vlastně společný bod pro zem a to je všechno, ještě detailně natočím takhle to osazení. No a já cítím, jak od toho jde teplo, jako, jo, protože to tady jede v podstatě téměř na plný výkon. Tady mám 5V zdroj, nějaký pulzáček, jo. To je pro ten čínský
tu MP3 s Bluetoothem. Jo, tady je ten Softstart, Toroid, zdroj, originál Kodiany, ty jsou schovaný pod tím, tam byly nějaký malý, tady je 4x10 000 mikro, Nichicon, jo, na 50 V, 80 stupňů, jištění je, tady vlastně mám první pojistku, mám zapojený zemák, ten je spojený s kostrou, pak to jde do zdroje, na zdroji jsou další pojistky, všechno jsou to FK rychlý a pak každý ten modul zesilovače má svoje vlastní pojistky. Jo, na každý ty větvy. A to je všechno, takže tím já končím. No, teď do toho jede muzika. No. Jo, muzika, měřáky teď, když tam bliká ta poslední ledka, tak nám vykazují nějakých 2 ampéry a nějakých 10 voltů, to znamená něco kolem 50 W. Což tak zhruba odpovídá, protože ta muzika je samozřejmě děravá oproti tomu čistému sinusu. Tak jo, to je všechno, konec videa.